Kapitola 8. Petra má překvapení. Tati, ozvalo se z vedlejší místnosti. No, co bys chtěla? Vstoupil jsem do Petřina pokoje a hned na Prahu jsem zůstal zaraženě stát. Seděla uprostřed koberce a kolem sebe navršila spoustu barevných pohlednic. Jednu z nich důkladně prohlížela. Co to máš? To je utar Pradeš, podívej se na to podala mi pohlednici. Chvíli se mi zkoumal a přímo se zeptal. Vy se spolu scházíte? Ne, co tě napadá. Hledala jsem tě v práci, ty jsi tam nebyl, ale za to jsem tam našla rádžu. oh, tak rádžu. Založil jsem si ruce na prsou. O, pokračuj. Chvilku jsme spolu seděli, on mi udělal kávu. Odkud tu kávu vzal? Teď si nevzpomínám, Počkej, už vím, z takové tmavé sklenice, na které byl nápis Prudký jed. Připadalo mi to směšné. Dobře, čili hostil tě moukávou dál. Ale ty tatín naděláš. Vykouřili jsme ještě dvě, tři cigarety. A ty vzal kde? Spovídal jsem Petru. Tak to vím bezpečně, u tebe ve stole. Vítečně, jen houšť, vykřikl jsem a horlivě jsem začal přecházet pokojem. Zastavil jsem se přímo proti Petře, zdvihl ukazovák a zvolal jsem. Nemám ho rád. A aby nebylo pochyb, ještě se mi ujistil. Toho člověka nemám rád. Ještě pětkrát jsem přešel pokojem, sedl si na ceřinu válendu a mlčky hleděl do roztroušených pohlednic. Říkal, pomalu opět zahajovala neúnavná dívka, že... Jestli bych se chtěla podívat do Indie, tak by mě tam vzal. Nikam, nikam, nikam. Ty se zbláznila. Vůbec ho neznáš. On má takových ovcí, jako si ty, 156 na každém prstě. A ty se s ním už hotový žít někam do pralesa, aby tě tam snad někde prodal. Ale tatínku neblbni. Já nemám blbnout, já. Horlil jsem čím dál tím víc. Ty se prosím tě vzpamatuj. Do dveří vstoupila Vlasta. Co se to tady děje, Pavle, proč křičíš? Jo, to se zeptej tady naší serajlové favoritky. zblebne se do toho našeho filmového hezouna a nedá se s ním mluvit. Do toho Inda? Přesně do toho. Ale Pavle, to je přece příjemný chlapec. To se musíš tak rozčilovat. Chlapec, je to nadutý floutek fakírek, který se obklopuje právě takovýma káčama jako je ta naše ale ona je jak praštěná nestyděl jsem se užít silných naštění ke kterým jsem neměl sebe menší podklad sedl jsem si ke stolu mlčky kroutil hlavou zakrátko jsem ale znovu navázal ty pohlednice i hned sklidíš a budeš mi ode dneška hlásit každý svůj krok ale Pavlé přimlouvala se žena. Vždyť je přes dvacet. Už jsem řekl, já vím, co dělám. Vyšel jsem ven a hlučně práskl dveřmi. Šel jsem se posadit do svého pokoje za psací stůl a zapálil si cigaretu. Teprve, až zloba maličko vyvětrala, zaostřil jsem na knihu, která stále čekala na mou pozornost. Zatáhl jsem cigarety, odložili na popelník a sáhl po knize. Rozevřela se mi na stránce, kde byla záložka. Byli tam vymalováni dva muži, seděli proti sobě, ten vlevo měl proti muži sedícímu asi dva metry před ním, nataženou levou ruku, obrácenou dlaní dolů. Pravou paži měl nataženou také, ale ukazovák této ruky ze spoda mířil do dlaně levé ruky. Muž sedící vpravo měl obě paže spuštěné volně dolů a obě oči zavřené, jako by spal. Zajímavé dále bylo to, že spící muž vpravo měl po celém obličeji i na viditelné části hrudníku drobnou vyrážku. Kapitola devátá Alenka promluvila. S něčím takovým jsem se ve své praxi ještě nesetkal, i když zatím to byly teprve dva pacienti. Inženýr Kratochvíl ležel na pokoji číslo 10 už tři měsíce a jeho potíže neustupovaly. Měl chronický exém, který se zhoršil tím, že si inženýr Kratochvil sám scháněl masti s obsahem kortikoidů, které mu sice zpočátku pomáhali, ale později nejen, že se stav po nich nelepšil, nýbrž kůže počala vlivem špatně použité masti dále lichenifikovat. Pacient se s nikým nešel poradit, protože se bál, že mu bude vytknuta jeho léčba na vlastní pěst. Sehnal si proto vždycky jinou mast, rovněž kortikoidní, stav se nadále horšil, takže nakonec nezbývalo, než ho přijmout na lůžko a léčbu od základu přebudovávat. Některé plochy se navíc infikovaly, takže vznikaly i hluboké kožní eroze. Jeho stav se během hospitalizace střídavě lepšil a horšil, v podstatě však zůstával týž. Když jsem teď zabloudil na desátý pokoj, nevěřil jsem svým očím. Byl konec října a v porovnání se stavem na konci září jsem nemohl utajit úžas. Jen odborník by už našel na zápěstích přeschlou kůži a zbytek na krku. Jinde po těle nebylo nic. Škrobeně jsem s inženýrem Kratochvílem promluvil, snažil jsem se i žartovat, ale desítku jsem opustil bez nálady teď si doktor Panžá bude o sobě myslet ještě víc než dřív, jaký je nedostižný lékař, když se náhodou začne stav některých jeho pacientů lepšit. Každý přece ví, jak je exem závislý na mnoha nepostižitelných okolnostech, například na sezóně. Schválně jsem se šel podívat do chorobopisu inženýra Kratochvíla na léčbu, kterou nasadil doktor Panžáb. Vitamin C a B, nic víc. Je to zločinec. Vysadil léty, osvědčené léky, aby se omezil na pouhé vitamíny. Nerozumí tomu, tak aby něco nepokazil, raději nedává nic. Přesvědčoval jsem sám sebe, ale tomu, že věci nerozumí, jsem sám nevěřil. Jak ale jinak, než náhodou, jsem si měl vysvětlit, že bez jakékoliv léčby vitamíny v tak úporné kožní nemoci nelze počítat, se stav lepší. Jedině náhoda a obrany schopnost organismu. Co ale to děvče? Malá Alenka Hronková se léčí pro alopéci už druhý rok. Po běžné infekcí tehdy vypadaly všechny vlasy, dokonce obočí i řasy. Pokožka sice brzy začala obrůstat jemným vlasem, ale k podstatnému zlepšení došlo až v posledních dnech a týdnech. Nemá sice ještě obočí ani řasy, ale vlasy už vytvořily nad čelem solidní ofinu a kůže prosvítá už jen v oblasti vlasového víru. A léčba uvedená v chorobopise? Žádná. Jen vitamin A. Z toho je jenom vidět, jak i neléčený dětský organismus má úžasnou vitalitu a nezměrné regenerační schopnosti. Pročetl jsem si všechny chorobopisy pacientů ležící na pokojích doktora Ráži Panžába. Jen u posledního případu na pokoji 11 je kromě vitaminu C, B nebo A použit tekutý pudr. Připadalo mi to ale víc jako výsměch než opravdová léčba. Těžko bych však mohl popřít, že se pacienti doktora Panžába lepšili. Tak, jak pak se daří Alenko? Sedl jsem si k děvčeti na okraj postele. Začínám se už česat, pane doktore. Radovala se a lokty se podepřela do sedu. Když si takto přejedu prstem, už cítím, že mi roste i obočí. Vidíš, to chtělo jen trpělivost, však jsme ti už vysadili i léky. Sondoval jsem skutečnou situaci. Alenka přikývla hlavou a sklopila oči. Odvážil jsem se k další otázce. A jak pak se ti líbí náš nový pan doktor? A tátovsky jsem se usmál. Alenka si hrála s malým hlavolamem, soustředila se na něj tak, až jsem si myslel, že otázku zopakuju. Teprve po chvíli pokrčila ramenem a prohodila. Líbí. Pak se mi podívala zpříma do očí a dodala. Je divný. Hned jsem ožil. Čím je divný? Asi, že je tak... Já nevím, budete se smát. Ne, ne, pokračuj. Eh, je současně tvrdý a zároveň měkký, jestli mi rozumíte. Když se dívá, tak je úplně. Já opravdu nevím, pane doktore. O tom se nedá mluvit. Jen mluv, Alenko. Byl jsem rád, že je na pokoji sama. Je neprostupný jako skleněná hora. Ale přitom je. Do dveří vstoupil doktor Sulejdam Panžáb. Buďte zdrav, pane kolego, halasil a bodře mě plácnul po zádech. Máte tu sazí, řekla bez rozpaku mi z kořené nosu setřel smítko. Zarážela mě jeho důvěrnost až drzost, ale vytknout mu nebylo co. Kapitola desátá Banango Psal jsem u psacího stolu ve své pracovně výkaz za půlroční období, což není práce jednoduchá. V podstatě jsou to jen součty čísel, ale bez kalkulačky se člověk neobejde. Soustředil jsem se na práci, když mě vyrušilo otevření dveří. Je, promiňte, já myslela, že je tady doktor Panžab. A to už neklepete? Sestra rozpačitela a snažila se o vysvětlení. On říkal, že nemusím, když tady je. Neuvědomila jsem si to. Mám totiž pro něj nějakou poštu. Čeho je moc, toho je příliš. Vstal jsem od stolu a uhodil na sestru. Kde je teď doktor Panžáb? To nevím, pane doktore, já jsem si myslela, že bude tady, nesu mu balíček. Nevadí, pojďte se mnou za primářem. Vyšel jsem rozhodně ze dveří, ale v zápětí jsem si to rozmyslel přece nebudu primitivním způsobem donášet jako školáček. Vrátil jsem se tedy ke své práci hleděl do papíru, ale nedokázal jsem už zaostřit pozornost. Můžu už jít, zeptala se sestra. Prosím? Ano, jistě jděte. A v pracovně jsem osaměl, až teď jsem si uvědomil, proč jsem sestra Dáša vstoupila. Došel jsem až ke křeslu u knihovny, ve kterém zůstal ležet malý balíček. Vlastně nebyl ani tak malý, jako lehký. Rozměrem připomínal cihlu, ale při nazvednutí překvapil svou váhou. Knihy to nebyly. Ve žlutém balicím papíru byla nepochybně zabalena krabice, ve které se něco převalovalo. Přešel jsem s balíčkem k psacímu stolu a položil ho na rozepsaný výkaz činnosti kožního oddělení. Okrově žlutý obal byl polepen několika pestrobarevnými nálepkami s cizokrajným textem. Dále se tam skvěly čtyři indické známky, každá jiná a všechny krásné. Celý balíček byl převázaný tmavě modrou, kovově lesklou šňůrkou. Na přední straně byl nalepený tuhý světlejší žlutý lístek, na kterém černým inkoustem nad adresou stálo R. Putra Hariana Sulejdam Dam Majsur A. Panjab M. D. In se pohyboval neslyšně a člověk mnohdy zjistil jeho přítomnost až když promluvil. Právě to se stalo ve chvíli, kdy jsem v rukou převracel balíček. To přišlo vlastně pro vás, pane doktore. Oslovil mě bez úvodu. Trhl jsem sebou a vzhlédl k osmahlé tváři pro mě. Ano, rozbalte to. S rozrušením jsem trhal žlutý papír a mrzelo mě, že jsem před chvílí tak se vztekal na adresu toho muže. V ruce se mi objevila papírová, ale lakovaná krabička, kterou jsem otevřel a mohl tak vymout z hedvábného papíru tmavou mídlo připomínající sploštělou kouli. Udiveně jsem zvedl předmět, potěžkal jej, čichl k němu a shledal, že mírně voní tak, že jsem musel k podivnému vejčitému tělísku čichat opakovaně. Co je to? Banango. Prostě talisman. A proč to dáváte zrovna mě? Měl jste přece nedávno padesátiny a třeba to budete potřebovat. Nevěděl jsem, jak to mám chápat, ale teď v tuto chvíli bylo nejlepší jednoduše poděkovat. Haryana Panžáb opustil mou pracovnu stejně, jako do ní vstoupil. Banango jsem uctivě a překvapeně položil před sebe a krabici i žlutý papír odhrnul na stranu, aby mi nepřekáželi. Chvíli jsem předmět zkoumal, pak jsem ho opět přiblížil k nosu, bylo to zvláštní. Ovanul mě příjemný pocit, když jsem jakoby sladce unaven, odpočíval a celkově mě prostoupila dobrá nálada. Znovu a znovu jsem bral tmavé banango do ruky a přibližoval k obličeji. Vůbec si nepamatuju, kdy jsem usnul. Kapitola 11. Okno do Orientu Začátek listopadu znamenal náhlé ochlazení. Během dvou dnů prudký studený vítr strhal ze stromů nemocničního parku všechno listí a na sklech aut se zatřpitila námraza. Od zítřka se má začít topit, uvedl primář Blatnický ranní sezení. Měli zatopit už dnes, potahovala nosem vrchní sestra a choulila se do bílého pláště. Já jsem se do hovoru nemíchal ze dvou důvodů. Jednak nebylo k řečenému co doplnit, a pak nějakou dobu mi do řeči nebylo. Přátelé mě znávali jako v celku společenského člověka, ale teď jsem to už nebyl já. Ztratil jsem své rychtrovství. Netěšil jsem se do práce jako dřív. Přestávalo mě bavit všechno to, čím jsem žil tolik let. Nezajímal jsem se o sport, ačkoliv před časem jsem nemohl vynechat žádný lehkoatletický přenos. Ztratil jsem klid. Dobře jsem si uvědomoval, kde má celá věc kořeny. Nikdo si nedokázal všimnout, jak přebírá chod celého oddělení do svých rukou mladý ind. Mění léčbu podle svého a přitom vůbec nenarazí na odpor. Všichni mu dávají zapravdu bez polemiky, sestry se mu klaní, vtipkují a šminkují se tak, že celé oddělení už připomíná kosmetický salon. Nejvíc ze všeho mi vadilo, že ani já sám se nezmůžu na několik tvrdších slov. Izolaci přemístíme vedle čističky a tím vznikne prostor pro zřízení další koupelny. Nevěřil jsem svým uším. Jeho čeština mi přestala připadat rostomilá, Zdálo se mi, že si z lidí trvale utahuje. Měl přehozenou nohu přes nohu, levou paži hozenou na opěradlo křesla a v pravé ruce držel cigaretu. Frajer. Ano, to je výtečný nápad, radoval se primář a mě najednou přišel jako potrhlý kašpárek. Ráďa, jen jako statkář, mírně pokyvoval hlavou a nikdo nebyl schopen otevřít oči, aby pochopil, kdo tahá figury. Raní sezení zakončil k mému překvapení primář. Nemáte-li něco k tomu, můžeme do práce. Všichni se rozešli za svými povinnostmi. Já jsem ale měl plán jiný. Tušil jsem něco, co konečně na kožním rozsvítí lidem hlavy. Před vizitou jsem ještě zašel k sobě do pracovny pro fonendoskop. Na stole mě upoutala zase ta hnědá oblá věcička, takže jsem se neubránil a čichl k ní. Napadlo mě, dnes budu mít štěstí. I hned jsem ale vystřízlivěl, Banango vzal, zabalil do papíru vytrženého z bloku a založil do spodní zásuvky psacího stolu tak, abych ho neměl na očích. Ulevilo se mi, když jsem zásuvku zamkl na dva západy. Vždy ji vůbec nepoužívám. Vizitu jsem potřeboval mít brzo hotovou dříve než doktor Panžáb. Léky, nasazené u všech mých pacientů, jsem ostatně jen obsal a formálně se poptal po vstavu, protože nebyly komplikace. V době, kdy bývám na třetím, čtvrtém pokoji, jsem vizitu ukončil. I hned jsem vykročil k pokojům, kde ošetřujícím lékařem byl Rádža. Otevřel jsem dveře do všech, ale Int nebyl nikde. Už jsem věděl, že jsem na stopě něčemu, co všem vyrazí dech.